Byla jednou jedna říše fantazie, která byla v ohrožení. Vládcem této říše byl Šutro Žrout, kterým jednoho dne uvažoval. Říše fantazie je v ohrožení. Jeli jsme někoho povyslat, aby se chránil. To není špatný nápad. Ještě chvíli se o něčem dohadují, když Tom promluvilo včevejdoucí Santo Noriko. Šutro Žrout dá na rady Santo Noriko a posílá gorilu letající na spinneru, který je ovládající větrem, aby přivezla Atreje a myšáky. Moji milí mladí hrdinové, jste jediní, kdo by mohl zachránit zvětější fantazii před jejich zkázou. A nyní příkaz reklama. Představuji vám nejlepší kazajku na světě. Pozdravuji vám na její účinnost. Nikdo se tě nedostane. Kluci, pozor. Pouze za 3 999 990 korun. Můžete mi tady tuhle skvělou svěračku kazajku, ze které se opravdu nikdo nedostane. Tyjo, hračka. Musíš koupit za kolik? Za 3 999 990 korun. Nikdo se z toho nedostane, je to 100% účinnost. A taky schopnost návratu švenet. Já tady mám jen stovku. Ale tady z tohohle se nikdo nedostane. Já ti dám 5 stovek. Já jen stovku, stačí to. Já ti dám 5 stovek. Dobré, já ti dám 1 milion. Já mám ti stovku. 5 milionů. 5 milionů. Atrej již byl dávno přichystán do bitvy a spolu s gorilou čekali u spinneru na myšáky, kteří se ještě loučili s mamkou myškou. Stateční hrdinové odletěli na spinneru a vydali se zničit ten nicotu. Přetli se na bitevním poli. To byl krutý a lítý. Naši hrdinové však hrdině zvítězili a zahnali nicotu, čím zachránili celou říši.